Portmoneum. Muzeum Josefa Váchala je dům s pohnutou minulostí. Mladý Josef Portman, úředník a sběratel umění, sem v letech 1920 až 1924 zval Josefa Váchala. Malíře, grafika a hlavně muže mnoha zájmů. Nadšen jeho prací nechal si Portman vymalovat své místnosti od podlahy až po strop. Malby chátraly už za Portmanova života a situace se zhoršila po požáru v roce 1975. Dům byl kvůli vzácným malbám prohlášen za kulturní památku, nikdo jej však neuměl zachránit. Až v roce 1991 soukromý nakladatel Ladislav Horáček. Ta interpretace těch maleb je velmi složitá, protože Váchalova nejsilnější stránka byla schopnost oscilovat mezi humorem, sarkazmem, ironií a zcela vážnými tématy. A to je vlastně ten největší interpretační problém těchto maleb, protože oni se skládají z různých, jaksi zdánlivě nesourodých motivů, které ovšem svoji vnitřní logiku mají a spočívá ve Váchalově osobnosti a jeho zkušenostech. Samozřejmě, že pro mě nejdřív jako pro malého kluka to byla nějaká atrakce, že jo, poněvadž já jsem jezdil už od roku 1933-1934, že pro mě to tady byla taková nejdřív výtvarná divočina. Pro malé dítě byli tady čertíci, bylo tady všechno. Po Hráčkově smrti nakonec bizarní muzeum koupil v roce 2016 Pardubický kraj. V roce 2019 se začala připravovat rekonstrukce, protože dům nebyl v dobrém stavebně technickém stavu. Nakonec investor přistoupil na celkovou revitalizaci objektu, včetně expozice a zahrady. Dům měl praskliny ve zdech a rozjížděl se, protože pod jeho polovinou chyběly základy. Krov a podlahy byly zasažené několika druhy dřevokazných škůdců, zdi trpěly vlhkostí. Proto musely být vystaveny nové betonové základy. Obvod byl stažen ocelovým lanem, nově se musela řešit fasáda a celá střecha, částečně i elektroinstalace a další rozvody či sociální zázemí. Byly sanovány a částečně vyměněny dřevěné prvky, odvlhčeny a izolovány zdi. Díky komplexnímu řešení stavby je dům nejen v dobrém stavu, ale i hezky vypadá. Uvnitř pak najdete příjemnou moderní expozici. Expozici si můžete projít sami nebo s audioprůvodcem. Toho oceníte zejména v malovaných místnostech, kde nemusíte nikde nic hledat, jen poslouchat a sledovat příběhy maleb na zdech. A jsme tady, ve Váchalem vymalovaných pokojích, obývaných Josefem Portmanem. Portmanovi nevlastní děti říkali této místnosti velká čertovna. Trefné, že? Spali zde, pokud byli nemocné, aby se od nich Portman nenakazil. Jinak sem ale přístup neměli. Tato místnost sloužila jako Portmanova ložnice a kabinet sbírek. Spal zde a tiskl ovšem pouze v letních měsících, protože pokoje se nevytápěly. Pozornost zaslouží vlevo nahoře podivně vyhlížející postava s šavlí v ruce. Není to nikdo jiný než Josef Portman. Váchal ho rád připodobňoval k opici nebo ke starému čertovi. Odpočinout si můžete na zahradě. Tady vás zaujme Tarzanova lípa se sochami muže a ženy visícími hlavou dolů. Ty patří ke kameře obskuře dvou malých umělců.
Ve výstavním sále je každý rok jiná výstava, často související s Josefem Váchalem. Díky rekonstrukci se návštěvníkům nově zpřístupnilo podkroví. Tady se ponoříte do Váchalova světa. Ke zhlédnutí je zde dokument o géniu Loci Portmonea, ale hlavně videomapping, který poutavou formou vypráví o Váchalově životě a díle. Můj funus bude v pustým lese, dokud mě divá zvěř neroznese. A ptáčkové malí, co pěkně zpívají, budou mi zpívat i o funuse. Ateliér ožívá při dílnách zaměřených na knihařinu, různé výtvarné techniky anebo grafiku. Objekt je částečně přístupný i pro vozíčkáře s vlastním asistentem. Otevřeno je od konce března do konce října. V zimě pak pro skupiny na objednání.